Dneska je pondělí. Já vždycky řídím jen v sobotu, nikdy neřídím v pondělí. Kdo to je? Co je to za chlapa? Nevím, skočil do auta. Jo, ať zase vyskočí ven. Jsem výborný řidič. Jo, tak fajn, no tak. Na tyhle opičky nemáme čas. Proč si ho do toho auta pouštěla? Říkal, to není hračka. Říkal, že to auto řídí. Táta mě nechá každou sobotu řídit. Ovšem, sedadla byla původně z hnědé kůže. Tahle červená je hrozná. Ty sedadla byly z hnědé kůže. Ty to auto znáš? Znám to auto. Jak to, že ho znáš? Znám to auto. Táta mě ho nechá řídit na příjezdové cestě, ale ne v pondělí. Určitě ne v pondělí. Kdo je tvůj otec? Sanford Babbitt. Kdo? Sanford Babbitt? 10961 Beach Crest Street, Cincinnati, Ohio. To je naše adresa. Já myslím toho hráče na první metě. Kdo? Hráč na první. Co to je? Proč to dělá? Kdykoliv je nervózní, tak cituje, kdo hraje na první. Je to jeho způsob, jak se vyrovnat s tím, že mu saháte na věci. Na proto se naučil, kdo je na první? Jeho, kromě jiného. Všechny ty knihy čte? Čte, co se mu dostane pod ruku a všechno si pamatuje. Verne. Tihle lidé tu budou celý den, celý. Začíná mít strach. Všechny aerolíky měly nějakou havárii, to ještě neznamená, jo, že nejsou bezpečné, rozumíš, hej? Qantas. Co Qantas? Qantas neměl havárii. Qantas? Neměl havárii. No tak to mi... Neměl havárii. Fakt těsně pomůže, hej. Jo. Víš, Qantas nelítá ze Cincinnati, to bys musel letět do Melbourne. Austrálie. Do Melbourne v Austrálii. Jo. Abys tam chytil letadlo do LA, hlavní slyšíš mě? Hlavní počet obyvatel 600 milionů, 200 tisíc. Zdravé pláže. Tak jo, kamaráde. A teď spolu nastoupíme do tohohle podělaného letadla. Jdeme. Ne. Tak pojď. Hej, přestaň, hej, dobrá. Tak nepůjdeme, už je to dobrý. Osmdesát dva čeho, rej? Kolik jsem dožen? Pár látek. Těch bude víc než 82, rej. Ovšem, 246 celkem. To je dobrý, díky. Rej, kolik je tam pár látek? 250. Skoro se strefil. Tak pojď, jdem. 246. V krabičce 4 zbyly. No, on má báječnou paměť, je schopný spočítat párátka. Ty rád počítáš? Jo. Kolik je 4343 krát 1234? 5359262. Je to genius? Ano, je. Je to genius? Ray, víš, kolik je druhá odmocnina ze 2130? 46,15192304. 2304. To je úžasný. To je fantastický, měl by pracovat pro NASA, nebo tak. Kdybys měl dolar a utratil bys 50 centů, kolik by ti zbylo? Asi 70. 70 centů? 70 centů. Žádná NASA. Díváš se? Jo. Dobrá, tak co? Co mám v ruce? Dva kluci, jedna osmička, jeden král, jedna šestka. Dvě esa, jedna desítka, jedna devítka. A jedna pětka. Kámo, uhni! Někdo tě přejede! No tak! Už je to dobrý. V pořádku, promiňte, není o tud. Raymonde, pojď, Raymonde, pojď. V pořádku. Ray? Jo. Ray, ty to nikdy nevyřešíš. Víš, proč to nevyřešíš? Protože to není žádná hádanka. Kdybys pochopil, že je to legrace, tak by ti možná bylo líp. Já se jen pokouším zjistit, jak se jmenuje ten hráč na první metě.
Zpívali jsme ještě jiný písničky? Se baví to? Jo. Ošklivá! Ošklivá vláda! Co je? Ošklivá vláda! Co je? Co je? Co je to? Co je to? Ošklivá vana? Opařila dítě, horká voda. Cože? Voda. Horká voda opařila dítě? Jaké dítě? Mě? Jo. Mě? Jo. To je ona. Jo. Fajn, fajn, bezvadný. Jsi výborný tanečník. Jo. Nechtěl bys mě obejmout? Jo. Jo? Jo. Jo? Chceš zůstat se svým bratrem Charliem? Raymond, chceš zůstat se svým bratrem Charliem v Los Angeles? Ray, doktor se tě na něco ptá. Tak poslouchej, Ray, ano? Jo. Raymond, chceš zůstat se svým bratrem Charliem? Raymond, chceš zůstat se svým bratrem Charliem? Jo. Chceš? Jo. Chci zůstat se svým bratrem Charliem Babbittem. Opravdu to chceš? Jo. Smím se tě zeptat ještě na něco? Jo. Chceš se vrátit do Walbrooku? Jo. Raymonde, chápeš rozdíl mezi svým bratrem a Walbrookem? Jo. Raymonde, chceš zůstat se svým bratrem Charliem tady v Los Angeles? Jo. Nebo se chceš vrátit do Walbrooku? Jo. Ale to jsou dvě rozdílné věci, zůstat s bratrem nebo se vrátit do Walbrooku. To není jedno a to samé. Je tvůj bratr, dokážeš si vybrat jedno nebo druhé. Do Walbrooku. Dobrá. Zůstat s Charliem Babbittem. Ne, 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 to jsou dvě rozdílné věci. Dokážeš se rozhodnout? Zůstat s bratrem nebo Charliem Babbittem. Dobrá, dobrá, ne, vrátit se do Walbrooku nebo zůstat s bratrem. Dobrá, dobrá, dost, nechte toho, no tak nechte toho, dobrá, dobrá. Máte, co jste chtěl. Doktore Brunnere, tady Charlie Babbitt. Kde jste, chlapče? To není důležité, důležité je, s kým tu jsem. Musíte ho přivést zpátky, pane Babbitt, rozuměl jste? Žádný problém, ale bude to stát 1,5 milionu dolarů. Nejsem chamtivej, chci jen svoji polovinu. Tak proč jste mě tedy volal? Chtěl jsem vám něco říct. Váš otec mi svěřil zprávu peněz. Je to tak? A je úplně jedno, jestli spor o opatrovnictví vyhrajete. Nebudu vám muset dát ani cent. To rozhodnutí nepřísluší soudu. Takže vy nemůžete prohrát. Mohu prohrát. Mohu ztratit Raymonda. A mě na něma na péči, které se mu dostává, záleží. Před 20 lety jsem na sebe vzal tento závazek a nemám v úmyslu ho zpochybnit. Co je to? To je váš šek. 250 tisíc dolarů. A žádné závazky. Před týdnem jsem se vás ptal, proč mi někdo neřekl, že mám bratra. A vy jste mi nedokázal odpovědět. Nevím. Je to zvláštní. Uvědomil jsem si, že se už na otce nezlobím za to, že mě vyškrtl ze závěti. Byl jste jeho přítel, zřejmě víte, že se mě za ty roky několikrát pokoušel kontaktovat. Nikdy jsem mu nezavolal, byl jsem hajzl. Kdyby mu můj syn odmítl zavolat, tak bych ho odepsal, vykašlal se na něj. Ale teď už nejde jen o peníze. Je to, víte, já tomu nerozumím. Proč mi neřekl, že mám bratra? Proč jste mi vy neřekl, že mám bratra? Proč mi... Nikdo neřekl, že mám bratra. Protože bylo by fajn znát ho díl než posledních 6 dní. Ahoj, Charlie. Doktore Brunner. Ahoj, Raymonde. Necítil by ses líp v obleku z Kmartu? Řekni mu to, Ray. Kmart je šunt. Já jízdenky mám u sebe a budu ve vagónu hned napravo. Máte ještě pár minut. Naschledanou, Charlie. Ty jsi udělal vtip, Ray. Jo. Poslouchej, Ray, doktor Brunner je pouze tvůj poručník. To neznamená, že tě nemůžu navštívit. Jo. Přijedu za tebou za 2 týdny. Jo.